závod, který je trochu atypický v sérii raček, ale který může být o to lepší. Běžíte nejenom za sebe, ale i za svoje parťačky a parťáky a hlavně užijte si dnešní stromovku. Tak přijedno vám, O2 Pražská štafeta je vaše! Ze startovní číslo 881 parťák už je připraven a v tuhle chvíli bude předávat čase na hranice 16.05, 16.06. Skvělý výkon na prvním. Tempo. Připomínám, že loni zvítězil tým za čas 1.09 a nějaké drobné, ale rozhodně to nebylo takové tempo, které tady předvádí dnes tým Mountfield 2, který tady má obrovsky silnou skupinu 40 běžců, kteří běží dnes absolutně skvěle. Tady je tam největší masa závodníků, která bude... ...který se prosadil na průběžnou druhou pozici, skvělý výkon na třetím úseku, obrovský skok nahoru pro Mik 15, dnešní vystoupení v rámci O2 Pražské štafety. Tady zatraceně silný běžec na třetím úseku tohoto týmu. No pojď, nechtěl jsi, pojď. No dobrý čas to já. Pozná své vítěze také v kategorii Enka. Poslední z naší štafety je v cíli, čas je 1.42. Ráda. Třetí místo bude štafeta. Prvních vítězů samozřejmě také na pódium, protože tak si závodníci. Ale ještě předtím zahrneme na tyto medaile. Souboj v rámci týmu Oulka. Ahoj, tak štafeta pro mě vzala nová zkušenost, bylo to super, celkově výkon byla teda hodina 42 a 33 dohromady ze 715 štafet, který běžel ten den, takže super výsledek, takže se příště ahoj.